tři, dva, jedna. Středoškolský závod RC modelů s vodíkovým pohonem zná své vítěze. Vyvrcholení čtvrtého ročníku projektu Hydrogen Horizon Automovie Challenge H2AC se konalo 14. a 15. dubna 2018 v kampusu stavební fakulty ČVUT v pražských Dejvicích. 6-hodinového vytrvalostního závodu dálkově ovládaných modelů aut s hybridním vodíkovým pohonem se letos zúčastnilo rekordních 24 týmů. Mezi nimi byly i týmy, které se rozhodla podpořit nadace Unipetrol. Pravidla soutěže byla jednoduchá. Samozřejmě musí mít připravené auto, musí poznat, musí mít šikovné mechaniky, kteří ví, jak problémy řešit a musí vědět každý detail svého auta a musí mít šikovného řidiče a především musí mít i správnou taktiku. Týmy z Ostravy, Neratovic a Litvínova podporované nadací Unipetrol přijeli na soutěž skvěle připravené. My jsme na autičku pracovali, zejména testovali hodně dlouho a dá se říct, že jsme byli velmi spokojení s tím, v jakém bylo stavu před závodem a doufáme, že nám teda celý závod vydrží. Autíčko nejenže vydrželo, ale tým dostal cenu za nejlépe umístěného nováčka, protože v sobotním závodě obsadil krásné čtvrté místo. Ve stejný den se na trati pohybovalo i autíčko litvínovského týmu Hydrogeneration, které nakonec v počtu ujetých kol obsadilo 9. místo, stejně jako to ostravské v nedělní části závodu. Chtěl bych poděkovat nadaci Unipetrol, že jsme se mohli zúčastnit tyhle zajímavé události, protože je to pro nás něco úplně nového. Je to vlastně taková zkušenost, kterou bychom se jinak asi nemohli získat. Žáky to baví a já jsem rád, že tady jsme. A když tady budeme i příští rok, tak to bude ještě lepší, protože ty zkušenosti, které tady nabereme na tom závodě, tak to je úplně neuvěřitelný. Tím, jak nadace Unipetrol, tak všichni sponzoři neskutečně přispěli k tomu, aby jsme vytvořili tady, řekněme tomu, 50 studentů, kteří do budoucna vodíkové technologie budou opravdu znát a budou je rozvíjet. V prvním závodním dni zvítězil s největším počtem najetých kol tým střední odborné školy Třineckých železáren a obhájil tak loňské vítězství.